Ahoj, ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a já vás vítám u dalšího unboxingu. A vlastně vidíte, že teď je to další unboxing z firmy T-Shock, jak vidíte T-Shock. A vlastně minulý unboxing byl také z firmy T-Shock a bylo to vlastně tričko, které jsem dával do soutěže. A tentokrát jsem tady do soutěže a do giveaway objednal takovouhle krásnou věc. Já jsem to ještě neviděl, já jsem to teprve nastřihnul, takže já jsem na to hrozně zvědavej. Nemám pozor, chvilka napětí. Wow! Tak počkat, koukneme na první vzorek. Tak tohle to je těžký luxus, lidi. Tohle se mi hodně líbí. Ty označky mají 20,7 mm v průměru. Takže to je 20,7 mm. 27 mm v průměru znamená 20,7 cm. A pak ještě by tady měly by tady ještě být. Yes! Jsou tady ještě černý. Tak a ty vypadají... Takhle, já si myslím, že hodně pěkný. Jsou to takový ty klasický placky, který úplně běžně kupujete někde prostě v různých shopech a tak dále. Takže já si jako myslím, že úplně těžký luxus. A o tady ty placky budu dělat soutěže a giveaway. A mělo by jich tady teda být nějakých kolik 80, jestli se nemýlím, takže já jedu teďkon hezky tady vyrovnat a spočítat a za chvilku se vám ozvu. Tak já jsem zpátky, máme to spočítaný a celkem jich tedy těch bílých bylo 39 plus potom jsem tam ještě jeden našel, což si možná v tom timelapsu všimnete, takže celkem bílých bylo 40 a černých 41, i přesto, že jsem od znaků objednával 35 a 35, to znamená 70, tak jsem dostal 11 navíc celkem, já tímto firmě T-Shock děkuju za tento dar a už nezbývá říct si nic jiného, než že kdybyste tento odznáček chtěli, a nebo třeba i magnetku, nebo větší magnetku od značek v tomhletom rozměru, tak stačí mrknout na můj e-shop www.deimosgaming.cz/tricka, máte to tady někde na obrazovce, plus ještě v popisku videa. Samozřejmě tam najdete spoustu dalších věcí, jako podložku pod myš, nebo tam najdete trička, najdete tam třeba i batoh, a tak dále, a tak dále. Já vám díky, že jste se dívali na toto video, rozhodně zčekněte můj web, Facebook a tak dále, a zastavte se na některým ze streamů. Čau, čau! Ahoj!